Jste připraveni na příval dobré nálady? Na dobrou náladu díky energii? Na dobrou náladu díky elánu? Na dobrou náladu z extra ovocně svěžích chutí? Pak jste jistě připraveni na Mindmaster Formula Gold. Váš každodenní drink pro lepší koncentraci a výkon. Nyní s formulí pro štěstí. Dobrá nálada pro dobrý den. Mindmaster Formula Gold. Nyní u vašeho LR partnera. Dobrý pro vás, dobrý pro vaše podnikání.